Zdravím tě, tady je Jakub Vosáhlo, zakladatel kouzelnické společnosti Vespe.cz, která dodává na trh ty nejlepší kouzelníky na večírek, do divadel, na párty, prostě cokoliv, co jsou kouzla, triky a magie, to jsme my, Vespe.cz. Já tě zdravím, no a dneska se budeme učit společně další kouzlo. Prosím tě, pokud tohle video sleduješ teď jenom na YouTube, tak vypni, běž na Vespe.cz, zapiš se do odběru a já ti budu posílat spoustu dalších kouzel, triků a návodů, které tady na YouTube nejsou, které jsou jenom v naší tajné sekci. To znamená, pokud tě kouzla opravdu zajímají, jsme ti k dispozici na vespe.cz. Tak, jdeme na to, co se dneska naučíme. Představ si takovou tu situaci, že k někomu přijdeš, on ti řekne, hele, co ty děláš? Ty řekneš, já jsem kouzelník. Cože? Ty jsi kouzelník? Tak mi něco ukáž. A tun. Ty u sebe nic nemáš. Nemáš u sebe karty, neumíš nic s mincema, neumíš si jen tak vykouzlit gumičky. No, musíš si poradit. To znamená, co uděláš? Je třeba být připraven, ukázat kouzlo nebo alespoň něco, co můžeš prezentovat jako kouzlo kdykoliv a kdekoliv. To znamená, já tě teď něco naučím s úplně běžným předmětem, který má většina lidí u sebe, nebo když máš u sebe třeba 5-6 diváků, alespoň jeden z nich to u sebe má. A je to... Tram tadadá! Tkanička z boty. Nic víc. Vezmeš tkaničku z boty a jdeš na to. Jsi schopen zabavit svoje diváky. Milí diváci, už jste někdy přemýšleli o tom, jak tajemné je lidské tělo? Například to, co uděláte jednomu prstu, se stane všem ostatním prstům taky. A když potom jednomu z nich uděláte zase něco jiného, všem ostatním se to zase stane taky. Vy teď zatím nevíte, o čem mluvím, ale já vám to předvedu. Tak, mám tady tkaničku, která je teď svázaná do kolečka a jdeme na to. Svážu touhle tkaničkou úplně všechny prsty. Úplně všechny. Můžeš se podívat, skutečně mám tkaničku na dvakrát, tak to je, o tom žádná, to je naprostá skutečnost. Mám tkaničku na dvakrát omotanou kolem každého prstu. To znamená 5×2 je 10 plus skříženo na každém prstu, to je ×2, to znamená 20 různých zauzlení na jedné ruce. To je hrozně moc, jen na 5 prstech 20 různých zauzlení. Dávej pozor, teď tím, že jsem svázal palec, jsem mi svázal i ukazováček, i prostředníček, i prsteníček, i malíček. To, co jsem říkal, se stalo. Co uděláš jednomu prstu, stane se všem. To znamená, že logicky, když jeden prst rozvážeš, měl by se rozvázat každý další prst automaticky sám. Uvidíme, jak to funguje. To znamená, rozvážeme palec, nic víc, jenom palec. A teď zkusíme zatáhnout, jestli se nám rozvážou všechny další prsty sami, jo? Takže naskrz, jenom pomalu zatáhnout. A je to. Každý prst zvlášť. A teď jsi to viděl velmi pomalu, ale ty můžeš dokonce zkontrolovat, že tak, jak mám tu ruku svázanou, na to si ti diváci můžou sáhnout, můžou to zkontrolovat. Že skutečně každý prst má kolem sebe smyčku. Každý prst je zauzlovaný. A teď můžeš daleko rychleji jenom rozvázat palec a udělat a je to hotovo. Šňůrka neporušená, neustále svázaná, ruka nekrvácí, všechno v pohodě, vracíš tkaničku, bereš si svůj potlesk a mizíš v dáli jako velký hrdina. Jo? Tak, pojďme se to naučit. To je super, že? Tady tohle je parádní věc. Je to taková ta legrace, kterou kdekoliv bude rodinná oslava, nějaká svatba, narozeniny, si někde na nějaké párty, někomu řekneš, že jsi kouzelník. Chtějí prostě něco vidět hnedka, hele, beru tkaničku, aspoň ty lidi prostě tím zabavíš. Jo, najednou je sranda, jo, je u toho prostě prča, protože někdo si musí vyšněrovat tkaničku, pak si ji bude šněrovat zase zpátky, jo, prostě je u toho spousta legrace. Jaké si to uděláš, takové to máš, já ti teďka vysvětlím to tajemství, jak to funguje, jo? Takže jediné, co potřebuješ, je tkanička, která je dostatečně dlouhá, abys mohl ty prsty zamotat tak, aby ti ještě zbylo, jo? To znamená, teď, když se podíváš, Je to tak dvakrát na šířku ramen, jo? Hele, mám tu tkaničku teďka od ramene až na konec ruky napnuté, jo? Nejde to úplně vidět na kameře, protože tam až nemáme záběr, ale je to asi tak. Může být i trošku kratší, to přijde s cvikem. Vyzkoušej různé tkaničky, které doma máš, jo? Vyšněruj si svoje, zkus si kulaté tkaničky, placaté tkaničky, každá tkanička reaguje trošičku jinak. Musíš to opět zkoušet a testovat, jo? Takže jdeme na to. Jediné, co uděláme, je, že na kraji svážeme tkaničku do kruhu. To znamená, uděláme klasický uzel, to si poradíš, myslím si, že na tom není nic těžkého. Takže jenom protáhnu smyčkou dva konce, vznikne kruh, jo? Tak. Tady tenhle uzlík je teďka můj orientační bod, ten budu pořád držet v pravé ruce, jo? A tady mi vznikne dole smyčka. A jdeme na to. Do té smyčky dáme malíček a teď půjdu blíž k tobě, abys viděl, co přesně se děje. Jo? Když vidíš, tak já držím tu šňůrku takhle rovně. Jako dvě rovné čáry vedle sebe. Není to nijak přetočené, je to rovně a tady na konci mám ten uzlík. Jo? A takhle mi to vede přesně před rukou. To znamená, mám dlaň natočenou k tobě, dvě vodorovné čáry z té šňůry a uzel tady na konci, jo? To nejdůležitější, co na tomhle kouzle je způsob, jakým motáš tu šňůrku kolem prstů. Nesmíš udělat chybu, jinak se ti to skutečně zasekne a zaváže, jo? Protože ty prsty skutečně, když uděláš jedinou chybu, tak se ti zavážou, jo? Proto je to třeba trénovat jako každé kouzlo. Tak jdeme na to. V momentě, kdy držíme, tak jak jsme si ukázali, tak vložíme prsteníček do té vodorovné mezery, mezi ty dvě šňůrky, tady, nabereme tu šňůrku a otočíme zároveň tu šňůrku tak, ať je zase vodorovně. Jo, to znamená, ne ať je překřížená, ale ať je zase vodorovně. To znamená, je třeba to přetočit. Opět nabereme prostředníčkem, zvedneme a zase přetočíme celou šňůrku tak, ať je vodorovně. Nenecháme ji takhle, aby se skřížila. To stejné s ukazováčkem opět přetočíme tak, ať je vodorovně. A teď se k tobě přiblížím, abys viděl, protože kolem palce je kritický bod. Kolem palce teď zezadu otočíš tu šňůrku tak, ať jsou takhle dvě vodorovně. Vidíš to? Nesmíš to otočit takhle, ať tam máš kříž. Dvě vodorovně. Ano, to je ončo. Ne takhle. Nesmí tam být kříž. Dvě vodorovně a zase děláš to stejné. Ukazováčkem nabereš a přetočíš a srovnáš. Nabereš, přetočíš, srovnáš, nabereš, přetočíš, srovnáš a to stejné na malíček a srovnáš. A to je vše. Uzlík necháš vyset na kraji a takhle, když máš ruku spoutanou, tak to prakticky funguje samo. Důležité je získat jistotu tréninkem, abys to neměl moc utažené na té ruce, ale taky ne málo. A teď to, co udělám, je, že jenom sundám ty dvě smyčky z palce a v momentě, kdy zatáhnu za ten uzlík, tak podívej, ono se to automaticky samo velmi pomalu celé rozváže. Nic víc v tom není. Jenom je třeba natrénovat to vázání. To znamená, ti to teď ukážu ještě jednou. Kdyby si s tím měl problém, klidně popros rodiče nebo někoho staršího, anebo pokud jsi dospělý člověk, jakože skutečně mě tady sledujou lidi, kteří jsou dospělí, tak heleďte, poraďte si s tím, zkoušejte, jo, zkoušejte to, já si myslím, že to pochopíte, ještě jednou teda to s váma proberu, to znamená, vidíte, je to rovně, dvě vodorovné čáry, od malíčku po uzlík a jedu. Ze zhora srovnám, ze zhora srovnám, ze zhora srovnám, teď vodorovně kolem palce, vodorovně kolem palce a to stejné. Ze zhora srovnám, ze zhora srovnám, ze zhora, ze zhora. Lehce povolím, tím, že dám prsty pořádně od sebe. to ucítíš na těle, že povolíš ty smyčky, sundáš z palce a zatáhneš za uzlík. Jo? A teď se pokusím ti to ukázat ještě jednou z jiného pohledu. Jo? Takže přistoupím k tobě takhle. Dávej pozor. Takže šňůrka a jdeme na to. Naberu, naberu, naberu. Otočím ze zadu takhle kolem palce. A naberu, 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 naberu. Sundám palec, zatáhnu, tram tadadadada, a je to hotovo. OK? Tak, pár tipů. Samozřejmě trénuj, je možné, že ti to nepůjde hned. O tom taky kouzla jsou, aby se trénovala. Ale já ti teď ukážu ještě v tempu takovou vychytávku, takový malinký detail. Něco, čemu se v angličtině říká subtlety, jo? Detail, nuance. Něco, co pomůže ti to udělat ještě trošku lepší pro diváka, jo? Tak, důležité je, když tohle budeš předvádět, nemusíš se na tu ruku moc dívat, měl bys získat automatickou rychlost, jo? To znamená, mělo by to vypadat tak, že uvážeš uzel, chytneš si šňůrku a řekneš tak, bla, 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 vykládáš svůj příběh, bla, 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 bla a mám to namotané. A dívám se pořád tobě do očí. Jo, a jak vidíš, funguje to. Jo? To znamená, všechno trénuj. A to se netýká jenom tady toho kouzla se šňůrkou, ale všechno, cokoliv se spolu učíme. Nebo pokud máš ode mě nějaké semináře koupené, jo? Ty profesionální semináře, jestli máš ode mě Systebint, tajný karetní systém, nebo megapaměť, cokoliv. Uč se to automaticky. Ať si v tom lepší a lepší, rychlejší a rychlejší, jo? Tak. To znamená, trénuj tak, že se na to nebudeš dívat, trénuj hezky v tempu a pak si schopný samozřejmě rozvázat palec, rozvázat, jo? Pokud jsi levák, tak se to celé musíš naučit naopak, jo? Pokud budeš většinou pracovat pravou rukou nebo levou rukou, jako levák levou, ale budeš to potom motat na pravé, já to neumím, jo? To znamená, musíš si to všechno obrátit, ale to je malé procento z vás. To znamená, vy praváci motáte třeba na levou, tak jako jsem motal teďka já, jo? A pravou si to pootáčíte. I když vlastně teďka uvažuju, že to dělám spíš jako levák. To je úplně jedno. Tak. Takže první věc, automaticky. Dívat se na lidi nebo kamkoliv jinam, nepřemýšlet nad tím, co děláš a soustředíš se na to, aby si hlavně zabavil svoje diváky. Jsme kouzelníci, jsme baviči, ano? Nebudu koukat na ruku, jak si tady mačkám uzlíky, jo? A zatáhnu a je rozvázáno. A druhý detail, až to budeš dobře umět, tak dávej pozor na tohle. V momentě, kdy namotáš ty prsty, tak je tam ještě jeden moment, který ti to pomůže trošičku vylepšit pro diváka ten efekt. A to je moment, kdy sundáváš ten palec. Protože ty můžeš buď ten palec sundat tak, že ho tady vyvlíkneš a zůstanou ti tu dvě takové smyčky, což funguje, ale není to dobré. Může to být trošku lepší. Protože tohle už pro diváka vypadá, že si rozvázal palec, ale zároveň i ukazováček. Protože najednou máš volný ukazováček. Jo? To znamená, my rozvážeme ten palec tak, že budeme chtít, aby ostatní čtyři prsty stále vypadaly zavázané. Jo? To znamená, umotáme tu ruku. Tak, všechny čtyři. A v momentě, kdy já sundám ty šňůrky z toho palce, tak je nehodím jen tak volně pryč, ale dám si je za dlaň. Tady. Vidíš? Je to malinký detail. Je to úplně malá drobnůstka. Tohle je z mého pohledu, ale z tvého pohledu to ještě trošičku vypadá, že ten ukazováček je pořád prostě zamotaný. I když on už je volný. Jo? To znamená, teď to vypadá, vidíte, rozvázal jsem jenom palec, a uvidíme, jestli se tím rozvážou i všechny ostatní prsty. Abrakadabra. A je to. Jo? To znamená takový malinký detail, že tam tu smyčku hodíš k sobě. Dávej pozor. Rozvážeme palec. Furt to vypadá, že je zavazaný ukazováček, vidíš? A když jsme rozvázali palec, je možné, že se nám rozvážou všechny ostatní prsty? A je to hotovo. Takže trénuj, trénuj před zrcadlem, koukej se sám sobě do očí, aby ses nedíval na ruce. Přijď na to, jaká tkanička ti funguje nejlépe, jestli placatá, jestli kulatá, podle toho, abys samozřejmě neměl třeba černou tkaničku, když máš na sobě černé oblečení. To znamená, hrej si tady s těmi detaily, trénuj na rodičích, trénuj na kamarádech v práci, na kolezích, trénuj na klientech. Pokud máš obchodní schůzku, hele, dělej si srandu. Kouzla jsou k tomu, aby prolamovala ledy, aby na světě byla legrace, aby na světě bylo nějaké tajemství, aby na světě byla zábava. Pokud se ti líbilo dnešní video, hoď tady pod něj koment, napiš, co jsi s tím kouzlem zažil, jak jsi třeba překonal nějaké překážky, když ti to nešlo, co ti dělalo problém. Pomož tady v komentářích dalším kouzelníkům, ať se všichni zlepšujeme. Poraď, co se ti prostě líbilo, jak máš dlouhou tkaničku, jestli ti to na začátku šlo nebo nešlo. Pište, komentujte, lajkujte, sdílejte, ať je kouzel na světě co nejvíc. Moc díky a těším se zase při dalším kouzle na Vespe.cz. Ahoj, Jakub Vosáhlo.